Hola, hola, já jsem Vexen a vaše oblíbená content mašina je zpátky a u čeho jinýho než u této krásné hororovečky. To už se asi zvykl, že točím jenom hororovky, anebo dělám si střed ze streamu, takže v pořádku. Dneska je to hra, která se jmenuje Experiment Grocery. Experiment Groceries. No, takže můžete video podpořit lajkem, odběrem a já to nějak nebudu kecat, můžeme jít rovnou na to. Kamo, já jsem zoomer šup, já tady toho nevydržím, já se zapnu s tím třikrát TikTok, než ta hra začne, prosím. Prosím, tady není jde skipnout. Shopping list, kola, pizza, taco, ok. Dobrý den. Já z toho bolej v oči. Dobrý den. Mladá paní, tak na mě koukáte. No asi jdu nakoupit pizzu, kolu a tacos. Doufám, že můj char nevypadá a nenapovídá, co si jdu koupit. Hle, kamera, dobrý den. Hola, hola, já jsem Vexen, můžete mi dát follow na Instagramu vexen_. Můžete mi dát follow na Twitchi Vexínek. Tak, no ale seriózně, co teď jako? Ty, které taco? Tak já jdu, já se tam hezky odnesu, v pořádku. Píče, tak já se nám takhle sa... Ne, moje taco! Ne! Prosím, takhle na zem. Kartou, prosím. Actually. Hodíme to do kufru. Asi jedem, ahoj, na skle. Vážně, vážně tady budu jako nakupovat? Jo. Nevadí. Mladá paní, má tady bordel a zničené dveře jako. Jo, a regál tady na zemi. Hladnu to aspoň tady rychle máme. A co vy, mladá paní, vy to tady tak jako tady, jste podnikatelka, to je celý vaše, že tady nemá to žádný zaměstnance. Nebo jste robot, nebo toto je AI obchod. Protože tak, protože tak vypadáte jako robot, tak na skle danou, tak na skle. Ahoj. Tam máte jako dole pláž nebo co, ale náhodou, protože to by bylo kulka, by tamhle bylo pláž, tamhle to černý moře, protože actually takhle vypadá moře ve tmě. Actually, když let má, tak moře nejde jako by voda, nejde jako actually vidět. Mhm. Supermarket. Kam není černá, ne, to je nasraná. No ale jako má to tady docela jako slušný jako už. Počkejte, ale vy jste fakt černá, ty to tamhle vidím, ty jsi černá najednou bílá. Prosím, už sem nechoď, už to je zbytečný, už sem nemusíš chodit, chlapče. Já čekám, co tady jako bude špatně, jako co tady bude ten zlomový bod, kdy se to stane doopravdy hororovkou. Actually, dobrý. Dobr... Do pič. Dobrý. Madam, jste v pořádku? Ne. Můžu odejít, mladá paní, prosím. No. Sem mám jít, jo. Tady zavřu. Ježiši Kriste. Dobrý den. Počkej, to je jak popis... Actually, to je popis mě, jako. Do pič. Tady na druhé straně něco. No jasně, skladování. Jak by smet. Ježiši! Pane, v klidu. Já máte jazyk do trojúhelníčku. Když vám už to je asi jedno, co? Já i tady backrooms. Kámo, co to je? Tam někdo řve z kanálu, ne? No jako říkali tam něco, bylo tam napsáno krví toilet toilet, takže... Jestli mám jít na záchod? Ježiši, já už jsem se lekl i toho světla jenom. Tak, push to hold. Jo. A sklema na paní. Jeď! Get out. The end. The fact. Actually to bylo, já jsem se fakt lek, kámo, několikrát. Dobře, v tom papírku se psalo něco, že jsem nějaký objekt, že jsem prostě SCPčko. Že mě tam měli úplně kompletně nastudovanýho, že to si kupuju. Ok, zajímavý. Tak pokud se vám tady to kratší video líbilo, tak můžete podpořit lajkem, odběrem, jak už jsem zmiňoval, tak můžete dát follow na Twitch, kde jsem celkem aktivní. I na Instagram, kde jsem taky celkem aktivní.
A hlavně na TikTok, kde máte vlastně best of the best, dejme tomu úplně na... Tady se automaticky vypla? Díky. Ok, rovnou jdu odinstalovat. Tak si mějte fanfárkové, mějte se krásně, skládajte básně a čus!